Krásný den, nouzový stav nás nezastavil a připravili jsme pro vás Express Hradce Králové. Jsem ráda, že se díváte. Scénář z jara se opakuje. Děti znovu opustili školní lavice a nastoupili na distanční výuku. Zjišťovali jsme, jak tuto nelehkou situaci vnímají a hlavně zvládají jejich rodiče. Já myslím, že to zvládáme, dceru máme na druhém stupni a zvládá to úplně perfektně. Jsme v 21. století a máme tady prostě nějakou elektroniku, techniku a nemusí všechno dopisovat ručně, takže já si myslím, že to dáme. Kdo chce, tak se ty situaci podřídí a pomůže maximálně a my se jakoby rodiče našich dětí snažíme pomáhat. Já jsem docela nadšená z toho, jak naše škola to se k tomu postavila, připravili to, jako perfektně jsme začali hnedka vlastně ten první den, co to bylo potřeba, takže z tohohle toho pohledu já si myslím, že to zvládám v pohodě. S podzimní odstávkou škol se tak nějak počítalo. Učitelé se tak mohli oproti jaru lépe připravit, jelikož už věděli, do čeho jdou. V tom březnu, dubnu jako i školy nevěděli, jak to bude vypadat, takže byly různý online výuky i pro nás, jestli to vůbec jde, takhle ty děti učit. Jo? Učitelé s tím měli trochu problémy. Ale teď už jako to jde v podstatě ráz na ráz. Já si myslím, že díky tomu, že ty systémy mají nastavený, protože se připravovali na tu druhou vlnu, tak to bude určitě jednodušší, protože to všechno funguje hned od začátku oproti té první vlně. Já jsem zvědavý, jak to bude fungovat a myslím si, že je to lepší, jak v té první vlně, kde vůbec online výuka nebyla. Bylo takzvané distanční studium, to znamená, že zadávali učitelé pouze úkoly a museli jsme s nima vlastně ty úkoly plnit, takže nám to vlastně zabíralo daleko víc času, než si myslím, že to bude v této době. Držíme tedy dětem, učitelům i rodičům palce, aby vše zvládli na jedničku. V Hradci Králové se omezují kvůli koronaviru některé linky městské hromadné dopravy a přechází se na prázdninový režim. Od středy 14. října až do 1. listopadu je v Hradci Králové pozastaven provoz školních linek a výpomocných spojů. Od pondělí 19. října pak přechází ostatní linky na prázdninový režim. Současně ve spolupráci se statutárním městem Hradec Králové od čtvrtka 15. října až do dodvání je pozastaven provoz nočních linek číslo 51 až 54. Omezená je ale i otevírací doba zákaznického centra v Pouchovské ulici. To bude návštěvníkům otevřeno do pátku 23. října pouze od 8 do 16 hodin. Samozřejmostí také zůstává povinnost mít ve vozech MHD i přímo na zastávkách roušku nebo jakoukoliv jinou ochranu dýchacích cest. Dále tam, kde je to možné, dodržujte dvoumetrové rozestupy. Za nejslavnější českou minci je považován pražský groš. Jeho příběh žije v tuto chvíli v prostorách Muzea východních Čech v Hradci Králové. Výstava se ale kvůli aktuální koronavirové situaci nedočkala otevření. Ve sbírce Králové Hradeckého muzea jsou i mince nalezené přímo v Hradci Králové. V roce 1991 totiž našli dělníci v suterénu domu v Tomkově ulici keramickou nádobu, která ukrývala víc než 1600 grošů. Odhaduje se, že mince zde byly schované už od 50. let 14. století. Tato výstava bohužel nemohla mít ani vernisáž. Připravíme její digitalizaci, ale speciálně v tomto případě, protože je to výstava vlastně unikátní, výstava reprezentující českou měnu napříč celým středověkem, tak ji chceme prezentovat jenom v určité dílčí podobě, tak aby návštěvníci byli, řekněme, natěšeni na to se přijít podívat naživo. Groš si díky své kvalitě rychle získal dobrou pověst mezi obchodníky. Platit se s ním proto dalo i mimo české země, a to od západní Evropy až po dnešní Rusko. Ta mince vznikla v roce 1300 díky reformě Václava II. A následně se pak s určitými přestávkami pražské groše razily až prakticky do poloviny 16. století, což už jsme v době vlády Habsburků. Doufejme, že muzeum není zavřené na dlouho a že časem budou moci návštěvníci výstavu shlédnout. Muzeum postupně plánuje i další online výstavy, tak jako tomu bylo už na jaře při první vlně pandemie. A reportáž o pražském groši uzavírá náš magazín. Už za týden se na nás opět dívejte. Zatím se mějte krásně a brzy na viděnou.